Krásné dobré dopoledne vám všem, kteří právě posloucháte Dvojku, vám všem, kteří jste na příjmu Českého rozhlasu spod respirátoru, vás zdraví Aleš Cibulka a to znamená, že začíná dnešní tobogan. Milí posluchači, tobogan je tady od toho, aby vám přinášel dobrou náladu, zvlášť v té dnešní době. Vy víte, že se nám podařilo ani jednou nevynechat. Víte tady pokaždé v přímém přenosu a tak je to i dneska. Takže pokud si pustíte webové kamery, uvidíte, že jsme tady ve studiu. Je tady úžasný štrůdl, červené a bílé víno s vinětou naší dnešní oslavenkyně. Máme tady dokonce i takové malé kanapky a to všechno díky tomu, že naproti mně sedí dáma, která zítra slaví své nádherné kulaté narozeniny. Dáma, která celý svůj život rozdává úsměv, radost a my za to dneska chceme poděkovat. Dámy a pánové, milí posluchači, Naďa Konvalinková. Krásné dobré dopoledne, Naděnko. Krásné dopoledne přeju všem, zdravím a objímám všechny. Jak se máš? To je moje první otázka, protože dneska, Naděnko, je poslední den, kdy na konci, tedy na začátku toho svého čísla věku máš šestku. Zítra už tam bude sedmička. Jak si to užíváš? Jaký je to pocit? Já nevím, já se cítím pořád stejně. Prostě jsem stejně trhlá, stejně jako optimistická jsem celý život. A prostě a ty léta prostě necítím. Kdyby mě nebolely kolena, tak bych si nepřipadala, že už je mi tolik. Uteklo to neskutečně rychle a mám takový pocit, že každý den utíká rychleji a rychleji. Že prostě i když teď vstávám v 6, tak prostě za chvíli už je zase další 6 večer a prostě je ten den pryč. Přestože není tolik práce, jako jsme mívali, když bylo všecko OK, tak já se snažím si to naplnit aspoň tím, že prostě ráno vstanu a někam jdu. Aspoň hodinu chodím, abych se hejbala, protože jako měla jsem pocit, že už jsem hodně zatuhla a že ty klouby prostě už to odnášejí hodně. No a tak jsem se rozběhala a musím říct, že to mě pomáhá. Počkej, rozběhala, to znamená, že si vemeš nějaký cvičební úbor, ne. Ráno vstaneš a jdeš někam běhat. Běhat do stromovky, neběhat, prosím tě, prozraď, co provádíš? Já neběhám. Mám ty trekový holé ano. A prostě ráno v 6:30 vyjedu autem někam na místo, kde se dá jít, jdu hodinu, půl hodiny tam, půl hodiny zpátky, to mám prostě změřený, takže v 8 už parkuju doma, protože já po 8 hodině už doma nezaparkuju. Přitom ta ulice je tak strašně plná, že bych jezdila 6krát dokola a prostě konec. Ale před tou 8 ještě najdu místečko a parkuju. No. Takže prostě už jsem rozhýbaná, rozchozená. Teďko mám nějakou takovou kůru, kterou mi doporučila moje dcera z nějakých pralesů na tu artrózu, takže piju byliny a takový kapičky, ty jsou sladký, jako to jedny kapičky smím 7 kapiček a jedny 8 kapiček a to je ty byliny, to je nějaká asijská liána, kterou piju a mám pocit, že s tou chůzí, že je všecko lepší. Tak. To je dokonalý. Ne? Milí posluchači, pokud tady na Prahu 70 nebo kolem 70 nadáváte na to, že už jste ve věku. Vidíte, tady máte sedmdesátnici, nádhernou, svěží. Naděnko, a musím ti udělat radost, protože už když se na Facebooku objevila informace o tom, že budeš naším hostem a budeš tady slavit, což se všeobecně ví, protože jsem o tom mluvil. A vlastně jsme to slibovali už v lednu, když si tady byla blahopřát Tomáši Tepfrovi, sedmdesátníkovi. Tak od chvíle, kdy se to objevilo na internetu, chodí tam gratulace pro tebe. A já jsem si říkal, čím otevřít to dnešní povídání a ta jedna hovoří za vše. Napsala tam Magdalena Ducháčová a jednou větou to řekla velmi pregnantně. Jste krásná žena s krásnou duší a umíte rozdávat radost. Je. Děkujeme. A já taky moc děkuju, to je krásný. No takových vzkazů je tam hodně, ale je. To mi prozraď, čím to je? Že už jenom když se řekne jméno Naďa Konvalinková, tví diváci, posluchači se rozzáří, a přinášíš dobrou náladu už jenom svojí přítomností. Dělá to člověk cíleně, nebo je to prostě tvoje nátura? Já myslím, že to je nátura, že prostě jako mám ráda humor, mám ráda lidi, mám ráda svět a prostě myslím si, že to je tím. Já myslím, že vše nejvíc a nejvíc je láska. Ty jsi řekla tu první krásnou radu, která se týká tedy těla, to, že se procvičuješ a piješ tu liánu, což je nádherný, ale když ta nálada není až tak úplně dobrá, existuje nějaká rada, když opravdu Naďa nemá dobrou náladu a taky se to musí stát, samozřejmě život přináší nejrůznější zkušenosti a zážitky. Jak si pomoct?
Tak já hodně medituju. Prostě mám mantry, kterýma vlastně říkám samé pozitivní věci. A začnu mít, anebo když je to, se to týká mě a je mě hodně smutno, nebo za někoho smutno, tak prostě se snažím zavolat někomu, kdo potřebuje pomoct a prostě dát mu dobrou náladu, poradit mu, soucítit a prostě být s někým, čili zapojenu na svoje starosti a vlastně hlavně se s někým spojím, kdo prostě a začnu myslet na něco jiného. To je taky možná návod. To je dobrý, takže když člověk má nějaký problém, kontaktovat se s někým, kdo potřebuje pomoct a tím vlastně pomoct i sám sobě. Právě. Jednoduché, geniální. Paní doktorko, doktorka lidských duší, dneska si budeš užívat tento tobogán. Mám tady pro tebe samá příjemná překvapení, která jsme připravili tady u nás v toboganu. No a je tady hned první. Taková malinká ukázka z archivu. Schválně, jestli si vzpomeneš, co to je a ze kdy to je. Tak schválně, mistře zvuku. A nyní, urození hosté, můj otec král a já, vás všechny zveme do hodovní síně. Až se posilníte, budeme vás opět očekávat v trůním sále. Hodo, kvas pospěšně. Rychle, stihneme nejlepší krvi. Pojď, Číči. Na chvilku se jim ztratíme. Bez tak si ani nevšimnou, že tam nejsem. Podívej, jak se cpou. Pojď, rychle. Tak, tohle je moje nejmilejší komůrka. Posaď se, tady nás nebude nikdo rušit. Je, úplně jsem na ní zapomněla, viď? Ty můj ptáčku lipový. Pěkná práce. Když jsem byla malá, dostala jsem tyhle dřevěné kukačky od chůvy. A ta je zase podědila od své prabáby. A kde ty jsi přišel k těmhle brýlím? Já? No, Číč, to je taková zašmodrchaná historie, jen by vás nudila. Tak mě aspoň na chvilku půjď. Když jinak nedáte? Je. Proč pak se smějete, princezničko? Dívám se těmi brýlemi na tebe, ale divnou vidím věc. Jakoby za tebou stál čert a vesele se šklebil. Je potvora. Však mi ještě nemá Číč a nedostane. Raději se už vrátíme, princezničko. Ještě nás čeká celý chumel ženichů. Ani se mi zpátky nechce. Uvidíte, že ninčko najdeme toho pravého. Kde kdo přijel? Tlustí i tencí. Zdaleka i ze široka. Jen Jiříkovi na mě ani trochu nesejde. Naděnka Konvalinková přemýšlí, až se z ní kouří. Vím, tak že Naděnka... je to pohádka o ševci Číčovi. Ano. Ale kdo hrál toho Číče? No. Já myslím, že to byl Láďa Mrkvička, ale to nebyl. Nebyl. Já budu napovídat. Byl to, no schválně, rok, jeden z nejstarších záznamů tady u nás v rozhlase, který je. A je to tady z Českého rozhlasu v Praze? No, ano, ne, je to tady. Je to tady. Takže jsou to pražští herci. Režie Karel Weinlich. No Weinlich, tak ten většinu mých pohádek režíval. Samozřejmě, rok, jak bys typovala, no, 1900, to ti napovím. Určitě 1900. Takže tak 80? To tě zklamu. 76. 1976, no a švec Číč byl Jaroslav Hejduk. Ano, ale to je plzeňský. Je to možný, ale dostalo se to až do Prahy, prosím tě. No tak je už to pár let, viď? Jo, to už je pár let. Tak 76 jsem byla od 73 do 76. roku v Plzni. Takže je možné, že to bylo ještě v Plzni natočený, protože pan Weinlich jezdil za náma do Plzně. No, taky. No vidíš to. Ale to už je tak starý, že to už se ani neví. Ale to byla ještě černobílá ukázka. Vysoký hlásek. Vysoký tenký hlásek. Krásný. Naděnko, u příležitosti těch tvých narozenin se teď stane něco, co se v toboganu stává opravdu málo kdy. Naši posluchači vědí, že nejvyšší ocenění, které tu máme, je přijetí do síně slámy. Na počest Tomáše Slámy. Yeah. Síň Slámy v tuhletu chvíli má 41 obyvatel a jenom, aby si představila tu společnost, Hana Maciuchová, Eva Pilarová, Miroslav Donutil, Lucie Bílá, Luděk Bunzar, Blanka Bohdanová, Viktor Price, Jaromír Hanzlík, Jitka Molavcová, Eliška Balcerová, Jiří Suchý, Kamila Moučková, Jana Hlaváčová. A dnes, ano,
beru do ruky tenhle ten zarámovaný glejt na nádherném papíře, kde se píše. Je. Stvrzujeme slavnostně touto listinou, že vážená paní Naďa Konvalinková vstupuje do síně slámy. Prosím o fanfáru, dámy a pánové, Naďa Konvalinková dokonce i povstala. Děkuju, je to krásné. Tak moc děkuju. My to moc děkujeme. Vítej v síni slámy. V nádherné společnosti, děkuju, děkuju. To je krása. My moc děkujeme. Ať se ti v síni slámy líbí. No a samozřejmě sem budou chodit za tebou gratulanti. Koronavirová opatření jsou taková, že se smí střídat po jednom samozřejmě. Jsme tady v respirátorech, jsme tady v úctivé vzdálenosti, ale i tak. Po jednom a za malou chvíli přijde hned první. A budeme samozřejmě i hrát na přání k tvým narozeninám. Co třeba takový Ulrichovi? Já vím, že máš ráda. Já miluju. Výborně. Dámy a pánové, milí posluchači, Naďa Konvalinková dnes slaví čerstvá obyvatelka síně slámy a díky tomu, že pije tu liánu, vypadá takhle výborně a jen pro ní sourozenci Ulrichovi kdysi před lety. Naproti mě sedí orouškovaná, krásná Naďa Konvalinková. Ty to máš jak zobáček, ten to je hezký. Bude mi trošku velkej. Ne, krásně, jo, to jo, tak jako sedí, jistě. Sedí. Ale seš to ty pod tím, já tě poznám. Jo, jo, ano. Jo. Mě sluší víc ty černý, protože to zeštíhluje, ale bohužel tady nemám. Tak, co hezký máš FFPčko. A je tady první gratulant. Do toboganu přichází Patrik Rozehnal. Krásné, dobré dopoledne, vítej. Krásné narozeninové dopoledne pro Naďu a pro posluchače. Taky samozřejmě. Ano, tvůj kolega z Pochoutek, posluchači ano. Českého rozhlasu samozřejmě velmi dobře vědí. A já, co by moderátor, to mám teď velmi jednoduché, protože předávám slovo dalšímu profíkovi, který přináší další dárky. No a je to je já to si na vždycky tobě, říkám, že se Nadinka rád nechám vést. Tak Nadí, mám pro tebe dárek. Samozřejmě, když Pochoutky, tak dort, takhle, hele. Jo, ten, a ten je nádherný, no teda. Ten je nádherný. A jestli je teda... Tam je, počkej, tam je napsáno, jo, ušák, nebo... to zeš ty ušák. Je čokoládový, ten máš ráda. Je ten je krásný. Ale čokoládový. Nádherný, teda ukaž. Je, počkej, je, počkej, my využijeme toho, že tady máme samozřejmě webové kamery. Teď vy, kteří nás sledujete na webu, máte šanci se podívat na ten dortík. Kdybych neměl tu roušku, tak jak jsou v tom zabodaný v těch kolotočích, tak jsem tomu říkal, jako malý ty čokolády, tak bych ti hned jednou sežral. No, ale tak. Naděnko, tadyhle předávám krabici. Tobě se tady vrší dárky, to je nádherný, to je nádherný. Tak a promiň, já jsem ti do toho vstoupil, tak mě rozrušil. Je to Nadí. Nadí, já pro tebe mám takové přání. Jo? Ano. Říkal jsem si, je ti 70, takže 70 krát 70 slov pro tebe a o tobě. Jo? Ano. Budeš to počítat? Tak jo. Já mám to, a když Nadia, tak nano. Jo? Jaká Nadia je? Hezký, jo? Ty ses připravil. Tak pozor. Nadšená, náramná, náruživá, nekonvenční, neohrožená, neoblomná, nadaná, nenucená, načančaná, nádherná, nařechtaná, nezničitelná, nevinná, nezištná. Nikdy není nadutá, nabubřelá, náladová, násilnická, neomalená, nejapná, nejistá, nemilosrdná, neobratná, nevychovaná, nerozhodná, nepříčetná, neurotická, nudná, nafoukaná, namyšlená, negativní. Nepočítáš? Já počítám. Počítá. Naprosto nikdy neuvidíte Naďu nervní, nešťastnou, nabručenou, nadutou, nafrněnou, nahulenou, nařachanou a navstekanou. No není to na Nobelovku? Nikdy ji nenachytáte Naďu nacamranou, neučesanou, nakropenou, na ostro, naprdnutou, navátou, nadávající a navrčenou. Naďa přestala počítat. Tam to nešlo. Naďo, nenudím. No duže, naše nejlepší. Na Naďu! Nazdar! Potles pro Naďu Konvalinku. Počkej, Naděnko, ty jsi přestala počítat. No já jsem přestala počítat, ale to nevadí. Já si to sečtu potom, až mě to předá Patrik. Ne, to spočítáme. Patriku, znova, vem to ještě. To je kouzelný. To jsi sestavil sám. To jsem sestavil. Jsem si říkal, tak co, na co Naděje dát, tak jako aspoň nějak takhle ten úsměv, pro ten úsměv to stálo. To je krásný. Děkuju. Pro mě je to vlastně narozeninový den, to, že to může být s Naďou. Naděje nejlepší dárek je pro mě do života. Narozeninová Naďa. Narozeninová Naďa. Takže 2,70. Ty jsi to krásně popsal v téhleté, já tomu budu říkat báseň, protože to je umělecké dílo, opravdu, ale jaké je setkávání s Naďou? Tak jako jsou lidé, kteří se s ní potkali párkrát v životě, vy díky Pochoutkám se potkáváte, jak dlouho už vlastně? No, 18. My budeme plnoletí, ano, 18 let. 18 let? To už je hezký manželství. To už je hezký. Jo. Je pravda, že jsem Naďu viděl v nejrůznějších, řekněme,
stavech oblečení, ve kterém třeba normálně běžně nový, jako třeba v noční košili, když se ráno probudí u nás na chalupě nebo u sebe, že jo. Tak různě i v plavkách, že jo, v županu a tak různě všechno. Dokonce jsem jí viděl jet na saních a na skútru a tak, ještě ne na pytli. A vůbec nejúžasnější je, když se obleče v zimě, to si koupila kvůli mě oteplovačky, scháněla je půl roku, teda musela si je zkrátit o půl metru, aby jí byly v pase. Říkala. A takový ty bufy velký, aby mohla projít jako sněhem a tak všechno. Tohle, to je úžasný. Ty Naděja Konvalinková v plavkách na skútru. Takhle rychle bych to nekombinovala. To je krásná představa, čili dá se říct, že to vaše partnerství rozhlasové přerostlo v přátelství, když jsem pochopil, že už se potkáváte i na chaloupce. Tak jo, že... jo, v podstatě já Naďu počítám do rodiny, v podstatě je to taková členka, jezdíme i na dovolenou. Mám tam svůj pokojíček i když přijedu, no přízemí, abych nemusela schody, pečuju o mě, Patrik od rána vyváří, prostě už ty snídaně, to je bábovka. No všecko a to polívky v obě, no všecko. No akorát no. Musím ty polívky dostatečně a dobře ohřívat. Tuhle se mi nabít, jestli si dá, to tam bylo ještě s kamarádkou, jestli si dají polívku, tak ano, protože byla uležela. Já jsem říkal, a jaký máš ráda, chceš jí horkou nebo jenom takovou teplou? No horkou, tak já ohříval, povídal jsem si s ní, na tom sporáku jsem měl velký hrnec, ze kterého jsem odebral toho menšího, kde jsem ohříval, povídáme si a pak jim to dám na talíř a bral jsem si sám a takové ticho za mnou u toho stolu. A pak já ochutnám z toho svého talíře, zjistil jsem, že jsem jim nabral z toho velkého, kde byla ta polévka studená ze sklepa, ale nic se neozval, já jsem tak otočil a já jsem vám, a oni, no my jsme byli úplně vytržení, jsem si říkal, tak proč se ptá, jestli chceme horkou nebo vlažnou. Čekáš Naděja horkou a prostě neřekla, no, jistě. A studená, no, ale Naděja byla prostě dobrá i studená, ale dnes jsme si to vyměnili. Je, to je krásný, že to je zase o jídle, jako, že není vidět, že po tou roušku mám plnou pusu slin, ale no, ale díky jídlu třeba máma, teda Naděja má ten nejsmradlavější kufr jako vůbec, jo. Protože ona se rozhodla, že nám jako milovníkům sýru přiveze ty nejlepší francouzské sýry, které jsou samozřejmě hodně navinulé, skoro by se otáhla mikrofon. Zabalila do všeho, co šlo. No prej 7 asi igelitek a všechno, dala si to do kufru takového loďáku a už když jsem to vyndal z toho skútru, když v zimě tedy přijela s tím, tak to smrdělo celý údolí už tehdy. Už když jsem to vlekl dolů tou strání. No a pak Naďa teda jako to rozbalila, už z toho pokoje to bylo cítit, že do té kuchyně, když odevřela, tak přijít. Ježíši, mě smrdějí všechny věci i kalhotky. Proto tě nekontrolovali ani na letišti nikde, protože se báli, že tam máš mrtvolu. Na letišti jsem s Naďou zase zažil, že na ní stála fronta na toaletě. Ve Vídni, Vídni dokonce, ve Vídni, protože... Tam si měl jako autogramiádu, že čekali, že se... No skoro to tak vypadalo, protože Naďa tam zmizla, já na ní čekala venku, aby se nestratila pak v těch chodbách. A teď jsem viděl, jak se řadí ty lidi, že se tam objevili Češi. A já viděl, to byla, je to možný, tady, to byla, že to byla Naďa, to byla taková ta teorie, ty pohádky, no jo, Konvalinková, no, počkej tady, jestli to bude ona. A teď se tam ty lidi řadili a čekali, až Naďa musí to, ale to, aby se přesvědčili, no skoro rozdávala autogramy ve Vídni, na letišti. Ne, tak s Naďou se člověk opravdu nenudí, to je krásný, ale když by si chtěl, Patriku, ať máme šanci nahlédnout do toho jejího života, když ty si nahlédl, ještě víc, když by si chtěl udělat třeba na té chalupě, tak jako opravdu ideální den pro Naďu, co by zvařil, kam byste šli, co byste dělali, co má opravdu ráda, aby si ten den jako fakt vychutnala. No, já myslím, že bych jí načechral polštář. Ano. No, předtím vyvětral, aby se jí dobře spalo a když si nejlíp takhle jako zalehne a zachrápne a odpočine, to je pro ní největší štěstí při tom pracovním tempu. A v kolik tak vstává hvězda, prosím tě, když je na chaloupce a opravdu si to může dovolit a nemá žádné pracovní povinnosti, tak kolik, jako Naďa, vyjde na fasu? Naďa se jako probudí brzo, bych řekl, to jako ona je raní ptáče, nakonec už jste o tom mluvili. Mimochodem, že... sešte síně slámy, já ti nachystám slamník místo teda normální madrace. Ale ten dostane to... automaticky. Jo. Ona vstane brzo, nasnídá se, všechno to prožije, s každým se přivítá, i dostává později. A pak řekne, no, já si půjdu asi chvilku číst. Pak se zavře v pokoji. Je, spí, ona to má nejradši. To je napravdu, ona to potřebuje, když si to zaslouží. Já to potřebuju dobít baterky. No, a hlavně ten vzduch těch Krkonoších, tak to opravdu to je zabíjející. Tam se člověk dvakrát nadechne a pak musí ho
hodiny spát. Pak vstane, že se nají, dostane studenou polívku, tak si jde lehnout znova, aby to zaspal. Čeká, že to bude příště lepší. Patriku, já moc děkuju za to, že jsi udělal čas a přišel být v těchto těch korona podmínkách. To jsou narozeniny, co? To jsou 70. No nezapomenutelný. Že? Já doufám, že my až budeme mít 70 a Naděja nám přijde blahopřát, tak už to bude bez roušek. Jo, a nebo v těch černých, viď? Všem, já jsem, ne, že Naděja to bere, já vím, že Naděja je odbornice přes všechny diety a přes ten zdravý životní styl, ale ještě jsem neslyšel, že černá rouška ze štíru je teda. Víš, já mám kulatý v obličeji a ta černá mi to tady trošku ubrala. Ale a když si jí dám přes břicho, já teď po té 40 taky už. Ale já se halím do šálu a je to dobrý. Vypadáš krásně. Jo, pozor, teď si ukázala nějaký šperk, co to máš, to je brilož. To není, to je broš. Krásná. Ne, to máš ukázat na kameru a říct, že to je diamant. To je brož. No, ano, to je. Ale to vyrábí. Nemusíš se slíkat celá to, mi nepodávej tu halenku, ale to takhle stačí. Patriku, děkuji moc. Já děkuji a hezké narozeniny Naději a vůbec všechno nejlepší do toho života dál. Moc děkuji, že jsi přišel a děkuji za dá a děkuji za to nádherný přání. To je úžasné. My to potom ještě přepočítáme. No a moc děkujeme Patriku za to pozvání na chalupu, odkud budeme tady v přímém přenosu vysílat tobogán. Naděnka se bohužel nebude účastnit, až bude zrovna spát, ale nemůžeme sedět, jíst polívku a pomovat. Ano, budu se těšit, dát studenou polívku příště v Krkonoších, ano, děkuji. A je tady další gratulant, tentokrát gratulantka, dámy a pánové, milí posluchači, tady u nás v toboganu Libuška Švormová. Krásné dobré dopoledne, Libuško, dobrý vítejte. Dobrý den, to jsem ráda, že můžu Nadě popřát. Takhle já jí přeju pořád, celý život, ale když je to odsaď, tak je to ještě lepší. Je, a teď vám bude Nadě závidět, máte černou roušku, ta prý zeštíhuje, ladí vám krásně k té vestičce, k té šálce. Musíš nádhera. Prozradit, kde šiješ. To je nová otázka, to je krásný. Kde šiješ? To je jednou ale řekla Stella Májová v Městských divadlech, ty na ní samozřejmě taky pamatuješ, že pohladila svou kolegyni po tváři a zeptala se, kde šiješ. To je což ještě je, horší. Což je hrozný. V tomhle věku to je krásná otázka. Kde šiješ, že nepohladila třeba po zadečku. Kde šiješ? Ale právě tohle to se Nadě netýká. Já jí závidím, jestli něco no, spoustu věcí, ale jakou ona má krásnou pleť, nemá vrásky na rozdíl ode mě, žádný vůbec. Nikdy neměla a nebude mít, protože ona má takový obličej, který prostě nevrásčí. Já nevím, jak to dělá. A nebo jestli je to zvnitřku, jestli je to její povahou. Ona pije liánu, Libuško. Já jsem to zjistil. Australskou liánu. A ty na artrozu, to není na vrásky. Jsem se lekla, že řekneš jenom ona pije. Ona pije a proto vypadá takhle výborně. Dámy, jak dlouho vy se vlastně znáte? Městská divadla pražská, samozřejmě i teď vás můžeme, nebo teď zrovna, když se nehraje, tak ne, ale můžeme vás vídat na jevišti, ale když bychom šli pospátku, kam až se dostaneme? 76. rok jsem přišla do městských. 76, 7, no, 7. Já už jsem tam byla předtím, protože jsem o moc starší než Naděja, ale tam jsme se poznali a tam jsme spolu hráli. Moc hrách, jedna z hezkých Mladý muž a bílá velryba, kde Naděja hrála, já jsem tam hrála jako tuhle, že jo, takovou tu dámu už tehdy a ona hrála naivku samozřejmě. A to se tady neříkalo, jak když bydlíš v té jámě nad divadlem, jak se ti stalo, jsme hráli tuhle hru, která má 24 obrazů, ta dramatizace. Jsme se celou vystupovali. A Naděja říká, hele, teď mám 4 obrazy volno, tak já si skočím nahoru vypnout pračku. A skočila si a my jsme s Edou Cupákem se blížili neodvratně k těm jejím obrazům. A ona nebyla. A tak Cupák řekl, tak to skočíme. Tak jsme skočili ty dva obrazy, Naděja přišla, on to nikdo nepoznal, pochopitelně. Ale to je nevýhoda toho bydlet v domě, kde máš divadlo. Nadějo, kde jsi byla? Ty si rovnou dala další pračku. Já vlastně bydlím v pasáži toho divadla a šla jsem vždycky, protože jsem měla dva obrazy před pauzou čas a po pauze ještě další obrazy, takže jsem šla vždycky přes kostým, jsem si zakabát, šla jsem, uvažila
Dala jsem babičce na dobrou noc čaj, dala jí léky, co potřeba, přeplákla jsem nádobí, vyprala prádlo a ještě jsem stihla teda závěr představení, ale tam se stalo, že jsem odešla o výstup dřív, já jsem se spletla. No. No, takže když inspicient volal Konvalinková na scénu, tak já už byla pryč. A Jana Šulcová právě běžela na jeviště příští výstup přeskoč Konvalinková do Mapery. No, a já jsem se vrátila. No, a to jsem málem bomdla, že jsem neodehrála ani ten poslední výstup. Naštěstí režisér Láďa Vymětal a to byl pest. Že a ten byl a chodil na dozory. Tak buď kouřil na chodbě, že si toho výstupu nevšim. A dozvěděl se to vyprávět jako historku v divadelním klubu. Už a to už jsem to vyprávěl. To už bylo promlčeno. Ještě mě chtěl škrtit, já ti dám, že to nebyl důležitý. To byl nejdůležitější obraz té hry. No. Do dneška diváci neví, o čem to bylo, pač Naďa prala. Libuško, jaká je Naďa? My jsme už nahlédli, Patrik nám tady vyprávěl, jaká je, když je na chaloupce, ale tak to je jiná generace, je to jiné přátelství než to herecké. Mm. Jaká je Naďa tak jako v zákulisí? No, jaký vnímáte? Naďa je především vždycky byla výborná jako partnerka, protože je z těch hereček, který nejenže umějí hrát, ale umějí taky poslouchat a umějí reagovat a i na třeba jiný zase věci, které řekneš jinak. A pak taky je s ním, my jsme jezdili na zájezdy strašně, my jsme jezdili leta, asi 15 let, věď, Naďo, možná díl. Už skoro 18 by to bylo. S takovou hrou, kde bohužel už z ní žijeme jenom my dvě, hrála ještě s náma Květa Fialová a Vašek Postránecký. Štika k obědu se to jmenovalo a s tím jsme si jezdili teda. A jezdit na zájezdy můžeš jenom s někým, koho máš rád. Tam se prožije moc, mimo jeviště moc věcí. Ne? Není to přijít do divadla, odehrát a jít pryč, musíme tam pak druhý den ještě spolu bejt a přespat a sedět večer, že jo, po představení si povídat a tak. A na tohle to byla Naďa úžasná, protože jednak ona taky nevadilo, že jsme si z ní dělali legraci, že jo? No. Naděnko, z těch diet. No jo, no to no, hele, Vašek Postránecký, ten vždycky první, co bylo, že Naďo, tak jakou máš teď dietu? A ona říká, teď mám takovou, víš, a její diety všechny začínaly. Můžeš všechno, ale a teď třeba buď nesmí to být červený, jo, jako z nepochopitelných důvodů. No. Jednou říká, můžeš všechno, ale po každém jídle musíš půl hodiny ležet ve vaně plný ledový vody. Ono to odebere tu energii. Jako. A já jsem říkala, Naďo, ale půl hodiny ležet ve vaně s ledovou vodou, to je voledviny. A ona říká, no tak ty jsou v čudu, ale zhubneš. To byla brdieta, to je pravda. Že jo, bej to v televizi, tak teď dole běží ten titulek, tohle doma neskoušejte. Ještě dneska dám tu kachnu, jdu hned do vany, to je kouzelný. No, ale já si zase myslím, že Naďa by právě, já jí vždycky říkala, Naďo, teď máš obor na to, že jsi takováhle, tak máš obor, který tady nikdo nemá. Dobře vyhlížejících dam, kolem 70 je spousta, ale kdo bude hrát ty krásný maminy, ty babičky a tohle? A ona do toho tak jako letama dospěla, že jo? Takže si myslím, že by to byla věčná škoda, kdyby ona byla hubená. Naďo, nehubni do té vody, už neles liánu, nepi, neběhej. Nechceš si schrupnout? Ne, tak to mám ráda. Schrupnout si mám ráda. A popoledně, my tě tady někde jako... Uložíte mě, jo. Já budu chodit poradit, říká, ticho, spí tady paní Konvalinko. Vedle spí paní Švormová. To mě jediný vadí v tom Vinohradském divadle, protože v šatně nemám kanapíčko. Kluci, pánové, ty mají tam některý šatnách, no, mají tam pohovku. My nemáme. No. No. Dámy, ledva se uvidím s ředitelem Vinohradského divadla, tak si za vás postěžuju, že nemáte kanapíčko. No, to je fascinující. To by se šiklo. Ježišmarja, teď si někdo řekne, kdo má nějaký zaměstnání, jako říká, oni by ještě kanapíčko, co oni by tam nechtěli ještě v tom divadle, ještě si tam skrupnout. Libuška taky má dárek, Naděnko, pro tebe. Nicméně, jak jsem se dozvěděl, je to tak objemná a velká věc, že to nechala v autě, že to se ani nedonesla. Pochopil jsem to správně? Ne, nepochopil. Můj manžel nás sem vezl a říkal, tak hele, já pro vás zase přijedu, takže ten dárek nebudeme tahat nahoru, že jo.
Ono to není veliký. Neboj se, kdyby to bylo auto, tak klíče od auta bych ti mohla přinést. Ne, je to, ale ty máš chalupu a myslím si, že je fajn, když tam nejseš, že ti tam někdo bude chránit. Aha. Tak je to obrázek na skle svatého Floriána, který je patron těch prostě jako hasičů, že jo? Ano. Florián. No, no jistě samozřejmě. A to je na skle, je to takový obrázek, tak ten mám pro tebe, ale ten tady bohužel teda se přiveze, až přijede můj muž. Je, tak to se těším a hned se tam pověsím, jen se tam dostanu. No, je, uvidíš nejenom Floriánka, ale i manžela. Tak to je krávod vás přivážel. Tak to... On nás přivážel, Jarošek je zlatý. A když my kamarádíme, my jsme jinak se takhle někdy vídáme, když je to možný a tak. No, to prýma, no, když už nejezdíme na ty zájezdy. Ale zase spolu v Vinohradském divadle hrajeme. Hrajeme ve hře Pygmalion. Ne, nemluvili jste o tom náhodou? Ještě ne. No, hrajeme v Pygmalionu Gibby Show, což je hra ku podivu jako výborná, ale já jsem si říkala, bože, kde kdo už zná My Fair Lady, že jo, tak už na to nebude nikdo chodit. Hele, měli jsme 100 vyprodaných repríz. Vyprodaných úplně. Protože v tom Gibby Show zase jsou věci, které v muzikále nejsou. Ano, to znamená ano. Konverzační, úžasně vtipný dialogy. No a Naďa tam hraje paní Pírsovou, že jo? Ty nehraješ Lízu, já si myslím, že hraješ Lízu. Aha, to ono už to je posunutý po generaci. Ale ono by to bylo třeba rozkošný, já bych to docela chtěla vidět. No, to bych taky tak, chtěla vidět, no. Prosím vás, až uvidím ředitele Vinohrad, řeknu, ať to přeobsadí a sežene kanapíčko. Libuško, já moc děkuju za to, že jsi si udělala čas a přišla jsem za náma do toboganu. Já doufám, že se zase brzy uvidíme tady u nás v našem pořadu. Dobře, těším se, Alešku. No a pozdravujte manžela a užívejte čas, rád jsem vás viděl. Tak já tady taky Nadě přeju všecko nejlepší, samozřejmě to jsem neřekla, no ale to je... Takovou banalitu jí bude přát ještě moc lidí, no tak dobře. A vem si prosím tě aspoň tu jednu hubku a jo, koláček. Jo, koláček si vem. No, je z roušky. No. Tak ano, prosím, takže během konzumace my teďka budeme chvilinku zobat. Libuška Šformová odchází, ano. Moc děkuju. A za malou chvíli další gratulant. Zatím seďte, anebo vy už rovnou jdete. No tak aspoň to vidíte, vy, kdo sledujete na kamerách. Ano, ano, posvětněte si písničku, o kterou se postará další gratulant Jiří Suchý pro Naďu Konvalinkovou. Naděnko, mimochodem ještě se zeptám, ty tady máš ty koláčky, dobrotky, to všechno sama? Ne. Sama vynula? Ne. Tak štrůdl ten byl od mojí sousedky Boženky. Děkuji, Boženko. Koláčky, které jsou teda prostě ty dvojsecené od mojí milované Libušky Matýskové z Dobrého pole z Moravy. A tady mám taky z jejich sklepa vínečko, takhle mě ho poslali, že tam je moje fotografie. Je to Naděnčino vínečko. To snad ani Naděnčino vínečko, no. To je nádherné. A tohle to jsou jednohubky od mojí Pavlínky, která už léta pomáhá. Ty to máš nádherně zařízeno. No a pozor, teď přichází další gratulant. Naděnko, tvůj spolužák z DAMU, kterého si platonicky milovala. Ano. Potom ještě můžu říct, tvůj samozřejmě kolega, kamarád, muž, se kterým si měla erotickou scénu v pokračování Nemocnice na kraji města. Ano. A muž, který ti zařídí na Vinohradech to kanapíčko. Protože tam řediteluje, dámy a pánové, pan Tomáš Tepr. Milí posluchači, přichází další gratulant. A ten přichází jako překvapení, protože nese velikou bednu, dřevěnou, zabalenou, ale nádhernou. A potom puget růží. Jak jsem poslouchal tu písničku pana Jiřího Suchýho. Ano. Jo, tak měl takový krásný monolog, říká, já jsem tady zabiják, mu povídá, že jo, ten člověk, a já jsem tady za divadlo. Jo? Tak já jsem tady jménem celého divadla, tady to jsou růžičky, počítat je nemusíš, máš to v občance. Jo, to... je 69 růží pro Naďu Konvalinkovou, zítra ti Messenger přiveze tu poslední. Děkuji, no to je nádherné. A protože všechno, ty už všechno máš. Co to je? Tak, Je to těžký. Mimochodem, než to řeknete, Tomáši, bedna nádherná, dřevěná. No. Ta má tak půl metru na šířku, 30 cm, 30 cm. Pozor, tady má i pantíky nádherný. No. A to dá se použít to potom do domácnosti. No, můžeš, ale jsou to... samé dobroty. Pochoutky. Samé, tentokrát v krabici. No, Naděnko, to si v té ledové vaně poležíš teda. To si no, poležíš, to je prosím, tohle až sníš všechno. To není ode mě, to je prostě jménem celého divadla, které tady být nemůže. Takže já jsem tady jenom jako zástupce Vinohradského divadla.
které ti prostě přeje, jak se jak říkala, Libošku, všechno nejlepší. Naděnko, ty už to nemáš kam dávat, to je nádhera. Mistře, pane řediteli, když bychom dělali slovníkové heslo. Já chci poděkovat jenom všem divadle, děkuju a moc jste mě dojali a děkuju. A těším se, až se obejmeme všichni. No právě, bohužel. My to máme tak jako za sebou, že jo, s Naděnkou, ty narozeniny. A já jsem to Borok odložil, Naděnka, tak jsme se domluvili, že až bude nám 1,70, budeme slavit 70, tím jeden rok škrtáme, ano, protože doufejme, že příští narozeniny už budeme moct slavit s kamarádama. Právě doufejme, že já to taky odložím takhle, to bude nejlepší. A nebo odložit o 10 a slavit rovnou 80, to je taky praktický. No se pak ty růže budou hromadit. A já to rád použiju, už jsem to tady říkal, že to, podívejte se, když se podíváte na Naděnku, tak je přeci krásný se ještě v mládí dožít 70. Děkuji. Mistře, pane řediteli, budeme doplňovat to slovníkové heslo. Patrik udělal takové povídání 70 slov o Nadě. Jaká je Naďa Konvalinková dvojtečka? Co byste doplnil vy? Naďa Konvalinková, tak podívejte se. Já když jsem byl malej, tak jsme si koupili takový horský sluníčko na stůl, jestli si to pamatujete, byla taková krabička, odevřelo se to, tam byly takové dvě zářící tyčinky, a mohl se tím opalovat jako v obličej. Jo? No pak jsme to přestali používat, protože to prostě sluníčko to není, že jo? A možná, že to ani nebylo zdravý, to já nevím. A my takovýhle sluníčko, jako horský, máme v divadle a to máme Naděnku. Jo? Když nesvítí sluníčko, tak je tam prostě Naďa. To když vejde do rekvizitárny Naďa, tak se rozsvítí horský sluníčko a je nám všem líp. Tak taková je Naďa. Děkuji. Naďa, to je září. Ani není strčená v elektrice, to je krásný. To je. Ani nepotřebuji pravou tvejdi. Jenom by to chtělo, já teď navážu na tu postelovou scénu, Tomáši, už jsme tady měli úžasnou hereckou kolegyni Libušku Patrika, který je samozřejmě generačně jinde. Co ta erotická scéna? Vy jste měl šanci Naďu poznat i takhle. Teď my jsme se vůbec neviděli. No, při té erotické scéně, jak to? Kamera bloudila po třesoucím se akváriu. A zdouvající se duchyně, to bylo všechno. Ano. Čili ono nic jako ne? Nic. Ale ty to říkáš tak smutně, Naďo. No tak asi tenkrát mě to bylo líto. No tak trošku nás to... Myslel jsem si, že to přijde dřív, že jo, když jste na škole, ale bohužel k tomu nedošlo. Pane řediteli, teď se na vás tady obracím s drobnou výtkou. Jak je to možné, že na Vinohradech pánská část souboru má ve svých šatnách kanapátka a dámy, už si mi teda stěžovali nejenom Naďa, už i víc hereček se to ke mně doneslo, proč v dámských šatnách nejsou kanapátka? No, oni nejsou ve všech pánských šatnách. Já například sedím v šatně, ve který žádný kanapátko není. Taky jo, ne, taky to sedíte omylem asi v dámský, ne? To je šatna F. F, tam seděl Pepíček Bláha, pan Kepka, pan profesor Hlavatý, pan Hanus, pan Fischer. Jasně. Já jsem po panu Hanusovi zdědil stolek. No to je takový hezký, že člověk jako tu štafetu přebírá a pak ji zase, já už přemýšlím, komu ji předám. No, ale tím jste mi vybrusil z toho kanapátka, bylo by možný. No, tak, šatny. Vy máte s Libuškou společnou šatnu na děku? Ne, Libuška je úplně na konci té chodbičky a já jsem na takže začátku. Dvě kanapátka, a nebo když tak Libuška si přilehnout k tobě. Já to musím zarazit, protože k nám do šatničky by se kamapátko nevešlo. Tam je akorát, jsou tam tři zrcadla, tři se tam vejdeme, kolegyně, a pak je tam vlastně vysoká skřínka, kam se ukládají kostýmy a tam by se kamapátko bohužel nevešlo. No, ale tak to byla taková spíš legrace. Ne, já jenom jsem chtěl upozornit, že to tady, nevím, jestli se to dá publikovat, ale kanapátko pro dámy je samozřejmě ředitelně. Je takhle. Ovšem, Tomáš, ale ty schody navíc. To je, rozumíš, mě stačí ty schody do k nám došet. To byla výzva. To byla výzva. Rozumíš tomu? A Tomáš, podívej se, v nejlepší síle, taky 70. čerství, si tě nahodí do náruče, že? No, ano. Jo, a myslíš, že ty schody... Ale až po rekonstrukci divadla, pač se teď tam ještě výtah není, pak tam bude. Bude výtah vážně? Bude. Je ve studii, teď se bude malovat projekt, no ale tak vždycky se mě ptají, tak vy už budete rekonstruovat divadlo, já říkám, když to dobře dopadne, možná se začne v roce 23, spíš v roce 24.
No jo, to já už se toho nedožiju. Já mám objednanou... No neříkej, ne. Já mám objednanou takovou masaznou cedulku, to jsem řekl divadle, že, tam, že mě ji dají na náhrobek a tam bude napsáno o rekonstrukci divadla na Vinohradech se zasloužil. Ale ta stále ještě probíhá. Ale to už Naďa bude jezdit výtahem. No, tak to uvidíme, jestli se už nebudeme tam potkávat zase někde jinde s Tomášem. Vy strašíte. Toho bych se vůbec nebál. To bych spíš typoval na to kanapátko v té ředitelně. Tomáši, já si moc vážím toho, že jste dorazil i vy, že jste měl šanci za Vinohradské divadlo popřát Naděnce, protože si to opravdu zasloužíš. No, já jsem šťastný, že jsme to takhle mohli udělat v tobogánu, protože divadlo je zavřený a my se tam potkávat nemůžeme. Máme naskoušeno, máme takzvanou krizi z nadvýroby, protože máme připraveno a nemůžeme to hrát. Klub je zavřený, divadlo je zavřený a kdo tam vejde, tak se mu šťourá do nosu. Ale to všechno, to nebudeme si stěžovat, nebudeme plakat, už to trvá moc dlouho bez diváků, ale tak jsme aspoň jsem využil té příležitosti, že jsem mohl Naděnce jménem celého divadla pogratulovat a za to děkuju Tobogánu a vám, Aleši. Tobogán moc děkuji za to, že vlastně když vy jste Tomáši slavil, tak jsme upekli tady v Tobogánu, což bylo v lednu, tak jsme upekli nejenom Naděny narozeniny a to, že jste si to teď krásně vrátili, ale i vlastně i tu naší návštěvu u vás na Vinohradech, která proběhla úžasně a vzpomínají na to i naši posluchači a já samozřejmě taky, protože když se člověk dostane na jeviště Vinohradského divadla. Klidně to můžete zopakovat, my ještě neodvíráme. To jsem chtěl slyšet, výborně, dívám se do produkce, ano, produkční Kačenka je tam, ona tak jako kejvá, že ne, ale my přijdeme, děkujeme. Milí posluchači, dnešní oslava tady v Toboganu končí, samozřejmě můžete i nadále Nadě blahopřát třeba na našem Facebooku. Já se vrátím o pár týdnů zpátky k naší soutěži, tu jsme minule nestihli, to jsme vysílali přímo v přímém přenosu z Českého statistického úřadu a já jsem se ptal, kdo byl partnerem Felixe Holzmana ve scénce Statistika. Byl to Viktor Maurer a jako 33. odpověděla Bohumila Valentová z Friedlandu. Posíláme roční předplatné cibulkových křížovek pro pamětníky. Mimochodem, tuhle středu vyšlo už 37. nové číslo. Tentokrát, to minule bylo věnováno Haničce Maciuchové, tentokrát je to o slavných českých mystifikacích. Tak pokud si chcete počíst, co jsem zase sepsal, tak se na to podívejte. Je tady nová soutěžní otázka. Pište na tobogan@rozhlas.cz a kdo odpoví jako 33. vítězí, ten získá samozřejmě taky roční předplatné a pak si může po ránu jít s Naděnkou zaběhat do lesa. To je taková hezká odměna. Nebo radši ne. Já se vás ptám. Patrik Rozehnal sepsal 70 slov, která charakterizovala Naďu. Které bylo jako první? Začínalo na písmeno N. Aha. Pamatujete si to? A nebo si puste tobogán ze záznamu? Naďa vám nenapoví, i když to má před sebou. Tak pište. No a za týden budeme zase slavit i za 14 dní. Za týden 60. Honzy Čenského a za 14 dní to bude dvouhodinový speciál k 90. Jiřiny Bohdalové. Tak se máte na co těšit. Já vám nechci napovídat s tím Vinohradským divadlem a tobogánem, ale v květnu bude mít 70. Svaťa Skopal. Tak si to rozmyslíte. A počel byste divadlo? No, samozřejmě. Výborně. Děkujeme, domluvíme jenom termín. Já vím, že vy, když se sejdete, tak vždycky upečem něco hezkého. Milí posluchači, už na mě mávají, že se musíme loučit, ale kdo říkal, že musí být polední zprávy v poledne, když má Naďa narozeniny. Loučí se Naďa Konvalinková, loučí se Tomáš Tepr a od mikrofonu Aleš Cibulka. Mějte se krásně a hodně dobré nálady. Naděnko, poslední věta, ne tedy v životě, ale v toboganu. Taková tečka té dnešní oslavy. Jak jsi to užila? Nádherně a za všechno moc děkuju a přeju všem hodně lásky. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.